Dobré ráno, přátelé. Hlásí se toulavej pes. Co fousy, dobrý? Sami víte, že poslední výpravu jsem absolvoval před pár dny, a to Rakousko, Maďarsko, Slovinsko a Chorvatsko. Přes Istrii jsem se opět vrátil do Slovinska, přes Paso de Piedeli jsem přejel do Itálie a vrátil jsem se domů. Teploty se pohybovaly kolem 15 až 2 stupňů a po cestě mě zastihl několikrát déšť. A o čem to video dneska bude? Dneska bych se chtěl s váma podělit o první zážitky a dojmy z mého nového oblečení Klim, kde mají certifikát nepromokavosti a jejich heslo je: udržíme vás v suchu. Rozdělíme si to do několik kategorií. První kategorie by mohla být kvalita zpracování. Už při vybalení z krabice máte pocit, že jste si pořídili něco opravdu kvalitního a luxusního. První, co mě překvapilo, je, jak je to oblečení lehoučký, jak je ten materiál příjemný, a když na tu bundu šaháte a na ty kaloty, tak cítíte, že vevnitř je membrána. Taková nějaká membrána, kterou stejně máte pocit, že ta bunda by mohla být opravdu nepromokavá. Zipy jsou samozřejmě pogumovaný, aby byly nepromokavý. Druhá další věc je, překvapilo mě, kolik v té bundě je kapes. Mraky kapes, vnitřní, boční, zvenku. To je další věc, která mě na té bundě překvapila. Je tam takových kapes, že si myslím, že 3/4 těch kapes vůbec nevyužiju. Druhá kategorie by mohla být pohodlnost. Bunda a kalhoty jsou certifikovaný jako cestovní na denní použití na dálkový jízdy. Já jsem si ten komplet oblíknul, sednul jsem si na motorku a opravdu mě překvapilo, že jsem vůbec necítil chrániče na kolenou, když sedím na motorce. Vůbec jsem necítil chrániče na loktech ani na ramenou. Všechno bylo tak příjemné, jak kdybych měl na sobě tepláky. Na tom kompletu máme to zatím zhruba jenom 2500 km, ale pocit pohodlnosti celou cestu nezmizel. Opravdu mě překvapilo, jak celý to oblečení, i ty kalhoty, i ta bunda jsou pohodlní. Další kategorii a pro mě tou nejdůležitější, proto jsem si ten komplet koupil, je nepromokavost. Jel jsem zhruba 5 dní, z toho mi 4 dny přes den poprchávalo, pršelo, lilo i byl obrovský slejvák. Čas v tom dešti se pohyboval zhruba od 45 minut až po 20-minutové přehánky. Myslím si, že díky tomuhle oblečení jsem vyřešil jednu základní věc, a to je, když jedete a máte před sebou mrak a víte, že budete zhruba 20 minut, 30 minut v dešti, tak si chcete oblíknout nepromok. Myslím si, že díky tomuto oblečení jsem vyřešil tu nejzákladnější věc, když začíná pršet. Že si nemusíte hned oblíkat nepromok. Jel jsem zhruba 45 minut v dešti a bunda i kaloty mě udržely v suchu. Takže jsem nemusel řešit nepromok. A to je to největší, co vám při tom vadí. Jedete, máte před sebou mrak a řešíte, mám si vzít nepromok, nemám si vzít nepromok. Nakonec si ho vezmete a ono prší 10 minut a pak se další půl hodiny v tom nepromoku paříte. Když mám dobrý nepromok od firmy Scott, tady po 45 minutách deště, slušního deště, jsem zasadil na zastávce a sundal jsem si bundu a kontroloval jsem si všechno a byl jsem v suchu. A myslím si, že tohle je to nejdůležitější na té bundě a na těch kalotech, to, že odpadá to řešení nandavání a sundavání nepromoku. Myslím si, že další věc, která je důležitá, je, že v tom oblečení je docela slušně chladno. Podzimní počasí kolem 15 stupňů je takový, že v těch věcech je prostě zima. Klim to řeší a má takovou politiku, že vrstvíte. Léto, první vrstva letní, chladno, první vrstva zimní, a myslím si, že pak budete v absolutním komfortu. Vyzkoušel jsem si to,
mám první vrstvu letní od klimu, když se teplota jednou na půl dne přehoupla na 20 stupňů, oblíknul jsem si pod to první vrstvu letní a byl jsem v komfortu. Pak začala být zima a když to kleslo pod 15, přelíknul jsem se a dal jsem si první vrstvu zimní. Sice nemám od klimu, mám od firmy Dynes, od 10 do minus 20 stupňů. A opět, jak se oblíknete, dává to smysl, je teplo. Takže to shrneme. Po 2500 kilometrech jsem s kompletem od firmy Klim absolutně spokojený. Jak pohodlí, tak zpracování, ale hlavně déšť. Překvapilo mě to, po 45 minutách slušného deště jsem byl v suchu. Ale přestaneme mluvit, pojďme se podívat, jak to opravdu bylo v reálu. Tak, začalo docela slušně pršet. A teď k té nepromokavosti. Teď jsem jel zhruba hodinu a půl v dešti, z toho nějakých 30 minut opravdu pršelo intenzivně, pak pršelo jemněji, nakonec mrholilo. A po příjezdu sem jsem bundu sundal a v části břicha zhruba ve výšce kalhot, co končí kalhoty, Jsem mokrej ne moc, ale ta moje Revit bunda, co mám tu druhou vložku, aby mi bylo teplo, je mokrá. Když jsem bundu sundal, tak rukávy v této oblasti, cítím, že mám mírnou vlhkost. V sedací části kalhot, zkontroloval jsem to až na trenky, jsem suchej, ale pocitově, když šáhnu do těch kalhot, tak je to jemně vlhký. Tak si myslím, že heslo udržíme vás v suchu úplně není tak ideální. Jsem trošičku malinko jsem rozčarovaný, trošičku zklamaný, protože jsem si tu bundu koupil kvůli tomu, abych na sebe nemusel rvát neplomok. A jak všichni víte moje videa, kde já cestuju, tak vesměs se do mě zamiluje vždycky nějaký mrak a prší. Mí někdy i třeba 3 dny. Takže si myslím, že si nelajznu 3 dny být v tomhletom bez toho, aniž byl na sobě nepromok, protože pak jste celý den v mokru a hlavně večer jsem ve stanu a není příjemný si ráno na sebe brát mokré věci. Takže další testy budou pokračovat, ale už blízko domova, abych opravdu, když promoknu, měl kousíček třeba 400 km domů a ne 2000. To je tak všechno, co k tomu můžu říct. Říkám, jsem trošku zklamaný, čekal jsem od té bundy víc a zatím nesplnila mý očekávání nepromokavosti. Já jdu na kafe.